Zdravím vás guys u nového videa na herním kanále. Dneska budou super novinky, jakž tak záleží pro koho, jaký má vzhledový styl a tak dále. Já budu moc rád za like, odběr, samozřejmě mrkni do popisku pro podrobné informace, máš tam Discord, giveaway a tak dále. Určitě se na ní vrhni, je to easy, samozřejmě na hlavní kanál odběr, můžeš šupnout i tady. Děkuju moc, like a odběr. Co se bude dneska týkat videa? CSko vydalo nějaký nový skiny, takže se dneska na ně podíváme. Vydali samozřejmě nový tablet, kde můžete ty skiny otevřít, můžete otevřít nově zlatou a samozřejmě nový skiny celkově, jdeme se na ně dneska mrknout, ukázat si je, projít si to a doufám, že se vám bude video líbit, jdeme na to. Ty nový skiny vidíme hned tady nahoře, je to z tohohle tabletu, který přidali úplně nově, může vám tady popadat jako fakt jenom rukavice, není tady z těch zlatých absolutně nic, což ty rukavice vypadají docela dobře. Jdeme se za chvilku všechny ukázat, samozřejmě tady jsou nějaký fakeový Pandory, přijde mi to, že to docela okopčili. Celkově ty skiny vypadají dost stejně, dost podobně, jakoby záleží kdo má jaký vkus, ale přijde mi, že nový rukavice to chtělo. Naštěstí nám nějaký dali, myslím si, že to zase Ultraviolet budou stát randál, protože to jsou dost podobný Pandorám, takže uvidíme. První samozřejmě rukavice, který vypadá nějak takhle, ok, jdeme si podívat, jak to vypadá s AKčkem. Ty rukavice mně se upřímně nelíbějí, protože ty rukavice mají jeden problém a to je tady ta oranžová, ok? To je jediný problém a to je oranžová barva na těchto rukavicích, protože prostě nevím proč to tam je, ale vůbec se mi to tam nehodí. Jakože ty rukavice jsou pěkný sami o sobě, ale ta oranžová mě tam fakt vadí. Jdeme dál. Jdeme se mrknout na fakeový Pandory, který už jsou jakože dost v pohodě, vypadají spíš jak vajsky, bych řekl, ale co si budem, nevím kolik by to mohlo tohle stát, jsou hrozně přebarvený mně přijde, ale jakoby zase tady si řeknu, každému se může líbit něco jiného, do nějakého růžového komba, určitě ty rukavice jsou pěkný. Máme tu další rukavice, ty jsou takovýhle červený, tyhle jsou docela pěkný, líbí se mi celkově to kombo, jako do červených rukavic. Těch taky není moc, takže tady tyhle rukavice jsou dost pěkný. Na červený kombo, pěkný rukavice, samozřejmě všechno bude ve Factory New, ať si jim počítáte. Další rukavice jsou okulty, které jsou dost podobné těm předešlým. Jediný, co tady je rozdíl, tak prostě máte taky ty čínský znaky s tím, že máte tady žlutou ve prostřed. Ty se mi docela líbí, jsou docela pěkný, ale přijde mi, že hodně udělali styl rukavic do takových jakoby prostě zahradnických hrozně. Takových babičených rukavic. Ale tady ty jsou zrovna docela pěkný. Potom tady máme rukavice, které jsou frosty, které se mi neskutečně hodí ke karambitu. Ty rukavice se mi upřímně jako ano, hodí se to samozřejmě k mýmu noži, ale přijdou mi, že ty rukavice jsou hrozně basic. Že prostě ano, hodí se to k noži úplně perfektně. Ale jsou hezčí modrý rukavice, bych řekl. Další jsou tady Creamy Print Stripe, který se mi upřímně nelíbí. To je jeden z těch, který se mi fakt jako nelíbí. To je jako od kusu, ale přijde mi, že ty rukavice jsou hrozně basic. Že prostě to jsou rukavice, které se moc hrát nebudou. Tomu moc ani nic jako nesladíte, si myslím. Další rukavice, tady máme Blazy, ty jsou už docela hezčí. Řekl bych, že tady ty se hodí prostě ke klasických Deaglu Blazovi, to je úplně jasný asi. K nějakému kombu to bude hezký docela. Tady tomu bych dal třeba 6 z 10, co se mi líbí. Ale tady asi není co vytknout, jakoby. Ale ve Factory New prostě ten oheň bude asi nejlepší. Ale já bych řekl, že pohodě. Tady ty rukavičky se mi dost líbí. Další rukavice jsou Sunbursty, které jsou prostě jako fakeový, fadeový, nebo marble fadeový rukavice. Přijde mi tohle se mi jako kluci, tohle se mi nelíbí, to je dost okopčený, tady jediné co je jinýho, jsou ta horní část, kterou ani pokud vím, tak nevidíte, nemáte ten červený ten zip na těch rukavicích, to je tak jediný. Ty rukavice si budou dobrý s něčím modrým, takým modrým skinem, ale přijde mi, že ty rukavice jsou celkově třeba 2 z 10, fakt se mi to nelíbí kámo, ale asi to nebudou ty nejhorší rukavice, co tady přidali, ok? Dál tady máme Pillow rukavice, který se mi naopak hodně líbí. Tedy ty rukavice, chtělo to úplně sick bílý rukavice, který prostě se hodí k bílému kombu. Uvažoval jsem, že bych potom kvůli tomu koupil klidně bílej nůž. Třeba tady ty rukavice jsou fakt pěkný. Protože tady šutí jak ty vole někde ve válce, ale pohodě.
Ty rukavice jsou prostě krásně bílý, jsou pěkný, je to nový typ jako rukavic bílejch, co ještě nebylo. Jako tady těm rukavicím bych dal klidně 9 z 10, tady ty rukavice jsou fakt pěkný. Další máme limey polikem, tady ty rukavice jsou pěkný. Líbí se mi takový ty kostičkovaný, jakoby zelený rukavice, chtěl to další zelený rukavice, co si budem. Ty rukavice nejsou vůbec škaredý. Sice se mi to absolutně nehodí k noži, ale ty rukavice jsou prostě pěkný, kámo. Co si budem, tady ty rukavice asi k zelenému kombu, jako asi se úplně za ně nebude stydět. Ale není to můj úplně šálek, takže bych dal tomu tak 5 z 10, přijde mi to takový průměr. Máme tu další rukavice, ty jsou Cloud Chaser. Tyhle rukavice se mi naopak hrozně líbí. Jsou takhle hezky modrý. Má takový výšivky prostě nějakých čínských draků a tak dále, takže tady ty rukavice jsou dost sick. To se mi líbí, s tím karambitem to nevypadá vůbec špatně, chtěl by to sice asi nějaký Doppler k tomuhle kombu, ale jo, jsou prostě pěkný, tady tomu bych dal takových 8 z 10. Další máme chocolate rukavice, které vypadají nějak takhle. Tohle jsou jediný rukavice, které se mi asi snad absolutně nelíbí. Tady ty rukavice, těmhle rukavicím bych dal tak 0 z 10, kámo. Ani jeden bod, jako sorry. Tohle je největší blitka, co jsem kdy viděl. Další rukavice máme Black Book, pokud se nepletu. Tady samozřejmě ty rukavice jsou prostě černobílý. Jsou pěkný docela, takový mid průměr, ale jako takhle, když hrajete, jsou prostě černý, jsou docela pěkný. Tady bych si vůbec nestěžoval, jako tohle, jestli vám někdy padne, tak tady ty rukavice jsou fakt pěkný. Jako co si budem, kámo. Vypadá to dobře. Já bych tomu takových 5. 5 z 10 je takový normální, jsou docela pěkný. Ale jsou hezčí rukavice určitě si myslím. Další rukavice máme Big Swelly, který jsou fakt pěkný. Tady tohle se mi líbí i s tím kombem. To jde docela dohromady. I s tou vodičkou toho na hakáčku je to fajn, ale to nebudem komentovat. Tady ty rukavice tomu bych dal takových 8 z 10. Tady ty rukavice se mi líbí prostě i s tím kombem, co mám. Jako další rukavice tady máme Wave Chaser. To jsou rukavice, které se mi fakt jako líbí. Tady ty rukavice jsou fialovo-bílý. Jsou dost podobný těm bílým rukavicím normálním. Snakebite a tak dále. Tyhle rukavice jsou ale pěkný. Když si dáte bílý kombo, to jsou prostě krásné rukavice. Bílo-fialový, k tomu fialový nůž třeba, nějaký Doppler fialový. Krása, jako tady, co si budem, tohle bude 9 z 10, zatím jsem nedal ještě 10, protože nejsou na 10, si myslím, ale třeba tam budou ještě jedny, které budou hezčí. Další rukavice jsou Seigaya, které vypadají nějak takhle. Tady vám rovnou info řeknu, jasná kopírka, jediný co tady jinýho jsou takovýhle vlnky. Přijde mi, že tady ty rukavice, já tak dávám 2 body z 10, protože tady ty rukavice se mi absolutně nelíbí. Další máme Pum Quilly, které jsou fialový, vypadají asi nějak takhle. Tady asi víme, jak to vypadá, to není nic jiného, jak klasický fialový rukavice v CSku. Jediný co tady jinýho jsou takový tečky černý. Tady tomuhle bych dal 1 z 10. Nejsou úplně fakt jako hnusný, to ne. Dávám 1 z 10 kvůli tomu, že to je jako pírák jak svině. Absolutně nic novýho, v podstatě kromě teček. Další máme Hand Sweaters, které jsou zelený. Tady bych upřímně řekl, že dal bych takových 4 z 10. Tady ty rukavice se mi docela líbí. Když máte zelený kombo, je to docela v pohodě. Samozřejmě tady není o čem asi, jakoby, když si to vezmeme k VIPu, tady prostě jsou zelený, takový svetr, jako něco originálního to má v sobě, ale neřekl bych, že to je něco jako extra. Máme tady Garden rukavice, které vypadají nějak takhle. Ty rukavice vypadají jakoby, co bych řekl, jako tyhle si myslím, že budou drahý, protože to nikdo hrát nebude. Tady ty rukavice takhle nejsou špatný. Takhle mi to přijde, jak kdybych přišel a byl babička, šel na zahradu, kámo něco kutat. Dal bych tomu tak 3 z 10, jakoby vzhledově to není špatný, ale nechci být babička, kámo, střílet, tady, vole, CTčka, OK. Další máme Dragon Fist, který vypadá nějak takhle. Tady ty rukavice se mi docela líbí, jsou prostě basic červený, jako na červený rukavice je to dost dobrý. Tady bych tomu dal 5 z 10. Víc bych tomu asi nedal. Kámo, nestřílej do mě, ne, ty debile! Já tady něco natáčím, vole. Každopádně, jako k červenému noži, co chcete, tady ty rukavice jsou docela pěkný. Co si budem? Takových 5, 6 možná bych tomu dal i. Další tady máme Brocade Flowers, který vypadá nějak takhle. Je to opět babičiny rukavice. Nevím, je to prostě takový docela o ničem mi přijde. Něco podobného jak minulé, prostě s květinkama. Tady prostě jako, tady tyhle rukavice můžou být pěkný s nějakými skiny, ale přijde mi to takových 5 z 10. Pro další máme Brocade Crane, nebo nějak tak se to jmenuje. Tady ty rukavice jsou pěkný, docela červený. Líbí se mi to, kámo, tady bych dal klidně 7 z 10.
Prostě jsou to takový úplně japonský styl, nebo něco takového čínský styl. S červenými skiny určitě to bude fajn. Tady ty rukavice jsou poslední zároveň, co jsou tady tomhle tabletu. Jak říkám, jakoby jsou červený. Jako celkově mi přijdou ty rukavice jak z kopíráku, ale tady ty jsou zrovna pěkný, fakt třeba 7 z 10, 5, 6 z 10, něco takového. Jako další, co může vám padnout z tabletu, je tady ten Glock Polytune. Jakoby, co si budeme, je to takový zase Magoři na Glock, ale dost se mi to asi líbí. Já bych tomu dal třeba 8 z 10. Tady ten Glock bude určitě nějakýmu kombu dobrý, bude pěkný, bude drahý jako prasa si myslím, ale jako dost pěkný Glock. Jako další, tady máme nové AWPčko, Queen's Gambit. Jako tady to AWPčko vypadá dost sick. Tohle AWPčko se mi upřímně fakt hodně líbí. Tohle mi bude dál klidně 10 z 10. Tady to AWPčko je fakt jako fakt sick. Vypadá to něco jak AKčko Interence. Jakoby tohle AWPčko se jim povedlo, kámo, co si budem. Jako další tady máme nový AKčko Crane Flight, který vypadá luxusně. Kámo, to AKčko vypadá fakt dobře, tomu bych dal klidně 9 z 10. Tady to AKčko vypadá fakt sick, kámo, tady tohle ty vole, jako tady ten pták vypadá fakt dobře. Jako to AKčko, co si budem. Vypadá krásně, kámo. Jako poslední skin, co si tady dáme, je P90 Dead Gaze. Tady ta P90 je krásná, dost připomíná to AWPčko, je to ale pěkná P90, tady tomu bych dal 8 z 10. Tady jako krása. Děkuju moc, guys, kdo jste dokoukali video do konce, samozřejmě nový tablet, který si potom můžeme někdy ukázat. Máte to i z týdenních dropů, samozřejmě děkuju moc, kdo jste dokoukali video do konce. Já budu moc rád za like, odběr, nezapomeňte mrknout do popisku na podmínky, giveaway a tak dále. Děkuju moc a my se vidíme u dalšího videjka, like, odběr a čusan.